Před lety, kdy byl svět ještě pln zavřených a neotevřitelných dveří, dostal chlapec František ze Slušovic po hlavě vraty. Tato událost měla za následek dvě převratné věci. František ztratil zhruba polovinu svých IQ bodů, leč na druhou stranu dostal super schopnost, kterou nemohl zpozorovat u žádného ze svých spolužáků na zvláštní škole. Mohl totiž otevřít holýma rukama jakékoliv dveře. Po propuštění ze školy se František toulá po ulicích a nekontrolovatelně vchází do dveří, které se mu zrovna postaví do cesty. Ta Terka, to si s ním krutě pohrál. Co tu chcete? Vypadněte. No tak dveřmane, zkus to jinde. Pardon. Pravda? Při pohledu na něj můžeme mít pocit, že je trochu praštěný. Ale to nic nemění na tom, že když je někde potřeba, když se někomu ztratí klíč, zabouchne si, či se nutně potřebuje dostat do svého auta, Františkova pravá ruka začne svrbět a okamžitě vyrazí na místo, kde může být nápomocen. Nebylo by to lepší takhle? Od té doby, kdy otevřel své první zamčené dveře, netrvalo dlouho, než mu pražská veřejnost počala říkat: Dveřman. Mám tam dítě. Tak zavolejte někdo dveřmana. Úseku Štrosmajerovo náměstí, Masarykovo nádraží, přes zastávky Vltavská a Bílá labuť. V trase Štrosmajerovo náměstí, náměstí Republiky, Florence je zavedeno náhradní autobusování. Co pak potřebuješ? Dveřmane. Cítil jsem, že někdo žádá moji pomoc. Už je to v pořádku, dveřmane. Před půl hodinou tady byli hasiči a oni dveře otevřeli. Díky. Dveřmane. Díky. Pamatuj, dveřmane. S velkou mocí přichází i velká zodpovědnost.